Nejvýznamnějším pohořím západní Evropy jsou Alpy s nejvyššími masívy ve Francii. Sopečného původu je masiv Central. Na hranicích se Španělskem leží Pyreneje, se Švýcarskem Jura a s Belgií a Lucemburskem Ardeny. Hornatý je také sever a střed Spojeného království. Nejvyšší vrcholy jsou v pohoří Grampiany, významnou rekreační oblast tvoří Peniny a území Walesu vyplňuje Kambrické pohoří.